Ahoj všichni, takže jsem byl u mladýho něco pobrat za materiálek. No, ale já stejně musím ještě furt dělat dřevo. Ještě mi, sakra, to nejde, není to jednoduchý, ještě mi trošku zbývá. To bude. Mám takovou radost, že se z toho snad ožeru. Tak a je to ne, to bylo keců, ani to nebolelo. Tak pojď, jedem. Tak ne. No samozřejmě zase chčije, že jo. Ale víte co, mám hotovo a bude možná už čas na hráška. Tak držte palce, ať se na něj dostanu. Thank you.